A uděláme to kolečko, bude. Jo, brava. Sněhurka, Pirát, Víla nebo Leopard. Tak přesně tuto nesourodou skupinku jste mohli potkat první červnovou neděli za kulturním domem v Bulharech, kde to žilo oslavou dětského dne. Tu dodržují každoročně, ovšem letos se pořadatelé rozhodli pro změnu. Na místo putování pohádkovým lesem nebo vesnicí zvítězil maškarní bál. Změna je život. Za prvé momentálně je nás trošičku míň, protože jedna dává dceru, druhá jela někam pryč. Takže letos jsme to udělali za tím kulturákem tady, ale počítáme, že ten příští rok už by to bylo tím toulání pohádkovým lesem, anebo po případě tou dědinou, ale ten pohádkový les se nám osvědčil nejvíc. Letos vlastně, jak vidíte, soutěže, tanečky, děti dostávají lístečky, na základě kterých dostanou limonádu, nanuka a potom vlastně nějakou výhru, která se vytáhne, a tancují a na základě těch soutěží zase dostávají tak další menší odměny. Den dětí v Bulharech pořádá místní svaz žen, který se do dění v obci zapojuje pravidelně. Chystá takové akce jako například Mezinárodní den žen nebo Mikulášskou pro děti. A jaké byly právě jejich dojmy ze zábavy? Nejvíc mi asi líbilo střílení na ty plechovky míčkem. Líbí se mi to tady, je to dobré náhodou, aspoň si malí užijou a prostě poznají hry a takové věci. Hodně moc se nám tady líbí. A i mně se tam hodně líbí a všechno je tu boží. A mně se tady taky hodně líbí. A těšíte se na soutěž, umíte střílet z luku? Já třeba ne, ale hodně se těším. Já taky neumím, ale těším se. Já umím. Už jsi střílel? Mhm. A šlo ti to? Jo. Je to tady hezký, že Emi? Jo, je to tady strašně lepší a jsou to tady strašně dobré soutěže. A které tě nejvíc bavily? Házení kruhama. Mně taky to házení. Dneska se mi líbí to hlavně, že tady je střílení z ruku. Doma jsem se učil střílet. Fakt? A šlo ti to? Jo, z bambusu mi děda vyřezal, tak jsem střílel. Jak se ti tady dneska líbí? Dobře. Co tě tady nejvíc bavilo dělat? Ty překážky. Teda, vítej se pořádně, protože máš se kam trefovat potom, jo, jako? No, tak to určitě každý dá.